Fotbalové mistrovství Evropy sice startuje až za měsíc a půl, prostřednictvím rozšíření UEFA Euro pro FIFA 12 jej však můžeme prožít už nyní. Oproti dřívějším ročníkům ale jde o poněkud méně vydatný zážitek. Hlavním důvodem jakési osekanosti herní varianty letošního Eura je především to, že nejde o klasickou krabicovou hru, ale o stažitelný přídavek. Ten kompletně staví na základech dosti vydařené loňské FIFA, nabízí stejné herní mechanismy, ovládání, grafiku i animace. A především díky tomu se UEFA Euro 2012 nejen příjemně hraje, ale i dobře vypadá. Fantastická šance! Nemůže uvěřit tomu, že právě překonal vlastního gólmana. Nabídka herních režimů je vzhledem k menší rozsáhlosti celého přídavku poněkud slabší. Krom samotného turnaje a rychlých přáteláků totiž rozšíření nabízí už jen neúplně povedený mod Expedition, dosti podobný hlavní kariéře nedávné FIFA Street a sérii výzev dobře známých z oficiálního titulu k mistrovství světa 2010 anebo právě z FIFA 12. Hlavní turnaj asi netřeba blíže představovat, skrze základní skupinu a posléze přes vyřazovací část se prokousáváte k trofeji pro evropské šampiony. Trochu překvapivě se autorům nepodařilo plně licencovat všechny reprezentační týmy, ten český naštěstí ano. Stejně tak jako zbylé náležitosti spojené s Eurem, jako jsou stadiony, nápisy, vizuální prezentace a znělky. Měl to parádně. Řadu hráčů patrně zamrzí i absence kvalifikační fáze, kterou tak trochu nahrazuje další z režimů, Expedition. Bohužel se mu to ale moc nedaří. Nejprve vás čeká již tradiční tvorba vlastního manšaftu, poté naberete nějaké ty čutálisty do začátku a pak už postupně jeden po druhém vyzýváte jednotlivé evropské nároďáky. No a to je všechno. Jasně, sbíráte přitom nějaké ty bonusy, kartičky do takzvané mozaiky, tradujete hráče a kdo ví co ještě, jenže už po pěti zápasech to celé začne pořádně nudit. O mnoho zábavnější jsou i zmíněné výzvy, v rámci kterých hra servíruje neobyčejné a něčím zpestřené zápasy. V nich musíte například otočit nepříznivý stav v půli utkání, nasázet soupeři určitý počet branek a tak podobně. Řada zápasů a výzev navíc reflektuje skutečné události, které budou přibývat během červnového mistrovství. Pokud bychom měli Euro pro FIFA 12 hodnotit jako samostatnou hru, zcela jistě by neuspělo. Jde však, a to v uvozovkách pouze, o stažitelnou nadstavbu pro opravdové fotbalové fandy, toužící potom prožít si atmosféru a zápasy mistrovství Evropy na vlastní kůži. A to z něj dělá i přes nezanedbatelný počet chyb poměrně zdařilý kousek. Za 1800 Microsoft bodů jde o jedno z nejnabušenějších DLC vůbec. Nemůže minout.